Ahoj, já jsem Daniel a dnes, jak už jste si mohli všimnout, tak jsem si pro vás připravil mobilní hru jménem Gamey Up a zase jsem tady pro vás připravil pár her. Asi jich bude zhruba zase pět, nebo ještě nevím, kolik jich bude. A takže bychom se teda mohli jít pustit na první hru. Tak, jako první hru jsem si pro vás připravil hru jménem Hey Captain, jako halo kapitáne. A spočívá to vlastně v tom, že tady máme takovouhle lodičku a tady jsou různé rohy a my takhle, když klikneme na display nebo na obrazovku, tak ta lodička vlastně zatočí a musíme takhle zabočovat různě. A nesmíme se vlastně dotknout žádného rohu. Můj rekord jinak tady je nějak 101 a pak postupně, když už třeba je 50 skoro, no a teďka jsem třeba narazil. A pak, když už je třeba 50 skoro, tak už to je jako o něco těžší. A vlastně jako je to docela, jako je to dost dobrá hra, mě dost baví a mám ji docela rád, no. Jako ze začátku je ještě dost lehká, to vás to jako, nevím, jak bych to řekl, ale spíše vás to jako učí. A tady můžu sbírat ty kruhy, ty jsem ještě nikdy nepochopila, jako k čemu jsou. Protože když se kouknete, tak mi vlastně žádný skóre nepřidají. Ty kruhy, i když je jako vezmu, ale no, teď jsem zase zemřel. Dám se to ještě jednou. A zkusíme dát aspoň 50 a víc. To musíme dát. Jinak, jestli byste chtěli další video s Gamey, protože u toho minulého videa bylo 16 lajků, takže moc děkuju. A to, no, teď jsme dali jenom 44, takže se dodáme ještě jednou. A takže to tady zase bude aspoň 10 a víc lajků, nebo aspoň 5 a víc. Tak udělám i třetí díl a byl bych za to hrozně moc rád, protože u toho minulého videa s Gamey jsem byl velmi mile překvapen. Jo, už jsme dali 50 a víc, takže až umřem, tak půjdeme na další hru. Jsem dneska docela další. No, ale jsem to zařek. Ach jo, proč jsem to zařek? No, ale dali jsme 82, to jde. Jo a, počkej, co je tohle ta hra? To zkusíme, to neznám. Spike Fish. Spike Fish for Free. Jo, ještě jsem to nikdy nehrál, je vidět. Třeba mě to půjde. Ale s tím pochybuju, když to budu hrát poprvé. To mě nikdy u toho trochu štve, že se takhle docela dlouho teď takhle nikdy načítá. Ale jak jde, no. Ale jinak mi to nějak nevadí. Musím počkat, no. Jinak ještě jsem tady pro vás, no asi to dneska bude možná, nevím, kolik to bude her, možná to bude 5 her, možná ne. Ještě nevím, no. Minulých bylo 5 a možná a nějaký se budou, myslím, že 2 se budou opakovat, myslím, že jsem si sem jako dal Gravity Ninja 2 a Beach Race, Racer. A to bylo minule taky, jo, už se nám to načetlo. Jo, tohle myslím znám. Jo, to je dobrý, no, docela. Jenže mi to nikdy nešlo, no. No. Jo, dal jsem 2, můj nový rekord. I dám si to ještě jednou, to mě docela baví. No, baví. Ale já vím, že tady bylo ještě pár dílů téhletý hry Spiky Fish. Ale přesně nevím kolik. No, dal jsem 4. A nějako jakž tak šel ten první. No jako, řekl bych, že to docela šlo. Co tohle? To mě taky docela zajímá. Jo, tohle je taky docela dobrá hra. To se taky ukážem. Tady vlastně je o tom, že takhle střídáme silnici. A musíme takhle dovíst rohlíky. Jako je to takový trochu divný, ale jako mě to docela baví, no.
převážíme ty rohlíky a vždycky musíme to no, rohlík.cz a vždycky to musíme správně otočit, aby to dojelo do správného obchodu, nebo co to je. Teď jsem málem zemřel. A je to. A jen vlastně, no, teďka jsme tady třetí level. Jo, tuhle už o něco těší. Modrá, ale teďka zase pojede modrá. Ne? OK. Modrá. Ne, sakru. Ach jo, teď jsem to pokazil. No, tak dala jsem 15. Jo, tohle to je ta jednička, nebo... A schválně, jo, tohle to je asi docela nová, protože tahle ta už má 48 milionů hraní a 600 tisíc. A tahle ta má teprve 17 milionů. To je vám ukážu i tu jedničku rovnou. Prostě tady jen sklepáte a musíte tu rybu ovládat. No a tady jsou vlastně ty osny, ale my se jich nesmíme dotknout. Takže se jdeme vrhnout na další hru. Tak už jak můžete si pamatovat z minula a jak jsem před chvilkou zmiňoval, tak tady máme zase hru Beach Race. A takže jdeme se pustit teda do ní. Já jsem ji od té doby ani moc nehrál, jsem neměl ani tak čas. Já jsem jako moc nehrál to, jako na gamey a... Teďka mám takový špatný hlas, protože já jsem jako nemocnej, nebo jako mám to, mě bolelo v krku a tak, takže jsem nebyl ve škole. Takže se prosím vás pak, když tak nezlobte, kdyby to nějak bylo špatný. Ne, mě se nějak asi nedaří. Tam jsem mohl vzít čas. Nemo, jo. Už tady jsem ještě nikdy nejel na takovémhle místě. Nemo, jo. Jsem byl skoro k ničemu, ale to je jedno. Vypršel, tak dáme se to ještě jednou. Teď je tohleto, myslím, tahle ten duch, jestli ho vidíte, ale teď už ho nemůžete vidět, tak to myslím, že jsem byl jakoby já předtím, když jsem jel, takže teď asi jedu o něco líp. Možná, no. Těžko říct. Jo a už mě to zase sama, já sebe předjel, nebo jak bych to řekl, můj duch předjel mě. To je takový divný říkat můj duch předjel mě. Jo, tam jsem se vyboudal, ha, duhu, duchu. Jo a tak, teďka se rovnou můžeme jít odhnout na tu hru Gravity Ninja, nebo Gravitický Ninja. Tady už to mám připravené. Tuhle tu hru si taky můžete pamatovat z minule. Tu jsem jako chvilkama hrál. Myslím, že jsem tady možná dal i nový rekord, ale nejsem si jistý. A jinak tahle ta hra, ta má ještě jeden díl, nebo jako první. A to je Gravity Ninja. To není jako nějak očíslované. A to je vlastně jako podle mě těžší. Mě to dá Prostě mi to jde o dost hůř. A to, tam jde vlastně o to, tam to jako vypadá skoro stejně, ale nepadají tam tak jen tyhle ty ninjové,
A taky ono to jako není tak, že běžíte nahoru, ale běžíte prostě rovně jako doprava. Neběžíte prostě nahoru nikam, takhle. A tak tam mám jenom nějak rekord 96 a tady mám nějak 336. A tohle to mě jinak i baví o něco víc. Dám to ještě jednou. Takový divný, že když zrovna tady jako nejsou žádný penízky, tak proč tam je, ten magnet, že jo? A tak podle mě teďka se můžu jít pustit na poslední, úplně poslední hru. A to vám ještě nebudu říkat. Tak jako další hra jsem si připravil pro vás hru, která se jmenuje Německy. Já jsem se teda díval do překladače a ještě se tam kouknu, protože jsem se nekoukal, jak se to vyslovuje. No, jmenuje se to asi Hausschwein, nebo nějak tak. A znamená to domácí prasátko. Má to hrozně divný název, to ano. Je to i tak podle mě trochu divná hra, ale prostě je to moje nejoblíbenější hra. Všichni říkají, že to je taková blbost. Ale já tu hru prostě úplně zbožňuju. Ale je přesně 600 skóre. A má takovou divnou hudbu. A takhle vlastně tady musíte přeskakovat tyhle ty ploty. A nesmí nás dohodnit tahle ta čára, nebo taková ta barva. Jo, tak se vlastně pořád dostává, to musíte to vždycky oběhnout a pak jste rychlejší a rychlejší. Ale podle mě to je jako fakt asi hrozná blbost, ale mě to prostě hrozně baví, tato hra. Já někdy mám pořád něco, bych téhle hře dodal, prostě... Ona je i skoro o ničem, prostě tady běžíte a skáčete, no. A zemřete pokaždý, no. Jo, takže se dodáme ještě jednou a pak už budeme končit. Jo, a vždycky, když seberete puclík. Kde je? Takovýhle puclík, nebo já ani nevím, co to je, nikdy jsem na to nepřišel. Tak vám to přidáme se nějak 50 skóre, nebo nějak tak. Tak schválně, kolik nám to přidalo zhruba. Tak asi nám to přidalo třeba 45 nebo nějak tak. Asi. Ale to je jenom moje jako představivost. No. Takže podle mě pro tohleto video bude úplně všechno stačit. Takže budu rád, když sem dáte teda těch 5 nebo aspoň 10 těch lajků jako u minulého videa. Tam jich bylo nějak 16. Takže už to nebudem dál zdržovat a zatím čekám.